V tomto videu si ukážeme ukázkový, ukázkovou úpravu výrazu, na které si procvičíme nějaké základní dovednosti a ukážeme si takovou myšlenku toho, co nás vlastně může čekat, pokud jednotlivé výrazy upravujeme. Máme už napsané zadání, já jsem ho napsal předem, jelikož je delší, tak abych ho měl připravené. A to, tento, tento výraz máme upravit. Je to výraz proměné A a B. Nejprve, co uděláme jako první? Určíme podmínky. Podíváme se na zlomky. Vidíme, že tady máme ve a plus b, tak musíme zařídit, že a plus b se nesmí rovnat nule, tedy a se nesmí rovnat minus b. To je naše první podmínka. Tady máme a plus b taky, to už jsme vyřešili. Tady máme b minus a. b minus a se nesmí rovnat, se nesmí rovnat nule. tedy b se nesmí rovnat a. To je naše další podmínka. A tady máme poslední, a na druhou minus b na druhou se nesmí rovnat nule, tedy a minus b krát a plus b se nesmí rovnat nule, jelikož víme, že tohle je vzorec, a na druhou minus b na druhou je to stejné jako a minus b krát a plus b, tedy musíme zařídit, zařídit že a minus b se nesmí rovnat nule a a plus b se nesmí rovnat nule. To, že a plus b se nesmí rovnat nule jsme vyřešili tady, to, že a minus b se nesmí rovnat nule, je to stejné jako b minus a se nesmí rovnat nule. To je jenom, pokud tohle vynásobíme jedničkou, tak dostanou to stejné. Tedy i tahle podmínka je vyřízená. Takže tohle jsou dvě podmínky, se kterými pracujeme. Teďka, jakým způsobem budeme upravovat? Nejprve vyřešíme vždycky závorky. Vždycky se koukáme nejdříve do závorek a jednotlivé závorky vyřešíme a až potom pracujeme s jednotlivými závorkami dohromady. První závorka, budeme se snažit dát celou tu závorku na společného jmenovatele. Jelikož tady máme A, tady máme B a tady máme zlomek, tak použijeme právě toho společného jmenovatele. Tedy společný jmenovatel bude A plus B. A. Máme A, to si můžeme představit jako, že je lomeno jednou, stejně tak tady je lomeno jednou. Tedy společný jmenovatel je A plus B a dostanu A krát A plus B, jelikož AB lomeno jednou je AB krát A je A krát AB. Tohle mi zůstane, tedy minus 4AB. A tady dostanu taky lomeno jednou AB lomeno jednou je AB krát B je plus B krát A plus B. To máme vyřešenou první závorku. Převedli jsme na společného jmenovatele. To stejné uděláme u závorky druhé. jaký bude společný jmenovatel. Pokud si všimneme, tak tady máme A plus B, tady máme B minus A a tenhle rozklad je stejný jako A minus B krát A plus B. Tedy tady máme A minus B, ale tady máme B minus A. Jenže tady máme minus, takže to minus můžu přepsat na plus a otočit znamenko buď v čitateli nebo ve jmenovateli. Nesmím otočit znamenko v obou, to bych nezměnil tu hodnotu, ale pokud sem napíšu plus, a tady otočím znamenka, tak to bude to stejné. Tedy já můžu tohle přepsat na plus a sem napsat a minus b a bude to to stejné. Já to radši škrtnu, nechci to přemazávat, abyste viděli rozdíl. Tedy teďka už mám ten rozklad a plus b, a minus b, tedy společný jmenovatel je a plus b krát a minus b, což je to stejné jako a na druhou minus b na druhou, tedy je to společný jmenovatel. Jednak tento výraz hodělí, tento výraz hodělí i tento výraz hodělí, takže všechno v pořádku. A, A plus B krát A minus B lomeno A plus B je A minus B, takže dostanu A krát A minus B. Teďka bude plus, plus A plus B krát A minus B lomeno A minus B je A plus B, takže dostanu A plus B krát B, tedy B krát A plus B. A nakonec dostanu 2ab, tedy plus 2ab. Konec závorky. Teďka už tady je rovná se. Snad se vejde. Teďka už vidíte, že máme dva zlomky, takže jednotlivé závorky jsou zbytečné. A můžu, můžu ty závorky ignorovat. Takže co dostanu v prvním zlomku? Jmenovatel se nemění. Teď dostanu a na druhou. A krát a je a na druhou. A krát b je ab takže plus AB, minus 4AB zůstává, B krát A je AB, takže plus AB, B krát B je B na druhou, takže plus B na druhou. Tohle jsem jenom roznásobil závorky v tom prvním výrazu. Teďka bude krát, řekli jsme si, že závorky můžeme ignorovat, jmenovatel bude furt stejný, A plus B krát A minus B, A krát A je A na druhou, takže dostanu A na druhou, A krát minus B je minus AB. B krát A je AB, takže plus AB. B krát B je B na druhou, tedy plus B na druhou. A tady dostanu 2AB, to zůstává. Pokračujeme dál. Co dostanu tady? Jmenovatel zůstává, A plus B. Tady dostanu A na druhou, mám A na druhou, AB plus AB jsou 2AB, minus 4AB je minus 2AB, a nakonec zůstane B na druhou, plus B na druhou. A na druhou jsem vyřešil, B na druhou jsem vyřešil. AB minus 3AB minus 2AB, což mám tady. Teďka bude krát. Tady zůstává stejný jmenovatel. A plus B krát A minus B. Co mám tady? A na druhou to si můžu škrtnout, minus AB plus AB je 0, plus 2AB, takže plus 2AB, a nakonec plus B na druhou. Tohle všechno jsou jenom úpravy, to jenom počítám, nedělám nic, nedělám nic složitého. Teďka, jak to můžu upravit? Tohle si můžu představit jako vzorec A minus B to celé na druhou, tohle je jeho výsledek, takže to mám jako A minus B... To celé na druhou, lomeno a plus b. Tady mám a plus b, to celé na druhou, takže krát a plus b, to celé na druhou, lomeno lomeno a plus b krát a minus b. A plus b krát a minus b. K tomuhle jsem dospěl. Teďka vidím, že můžu krátit. Tady mám a plus b, Což můžu krátit s jedním A plus B tady, takže tady můžu škrtnout tu druhou mocninu. Tohle A plus B můžu krátit s tímhle A plus B, takže jsem to pokrátil takhle i pod sebou. Tady mám A minus B na druhou, tady mám A minus B, takže A minus B můžu krátit s touhle druhou mocninou a můj výsledek je A minus B. Hotovo. Výraz je zjednodušený. Vidíte, že všechno, co jsme udělali, je přesně to, co jsme se učili. Učili jsme se umocňovat mnoho členy a tady jsme použili ty vzorce naopak. Nebo jsme se učili rozklad na součin, což jsme dělali tady, když jsme rozkládali na součin právě to A na druhou minus B na druhou. Učili jsme se roznásobovat jednotlivé mnohočleny. Takže tady vidím právě všechny metody, které využíváme při těch jednotlivých výpočtech. Já, jak můžete vidět, tak všechno známe, všechno se dá udělat, všechny úpravy vidíme, takže není potřeba, abychom tady teďka točili další nějaký příklad. Já dám řešené příklady do sekce příklady, podívejte se tam, tam určitě pár výrazů a jejich úprav bude, takže si to můžete procvičit, můžete si to projít, můžete se kouknout na řešené příklady a Kdybych jste chtěli nějaký příklad vyřešit, tak samozřejmě můžete kouknout do sekce příklady od uživatelů a tam zapsat svůj příklad a nějak ho společně vyřešíme. Tedy nezapomenout, že všechny úpravy známe, připomenout si, jaké úpravy to jsou a právě je využívat. Všechny úpravy dělat tak, že nejdřív závorky, potom umocňovat, potom zlomky, a potom sčítat a odčítat, potom pokrátit, a vždycky to nějak vyjde, vždycky to nějak vyřešíme. To je ten postup. A nezapomenout nikdy na podmínky. Vždycky na začátku vyřešit podmínky. Tolik k takovým tomu finále, k těm úpravám výrazu. Já si myslím, že jsme prošli všechno, že jsme si řekli všechno, a teďka už jednoduše všechno spočítáte.